Čus, jsem Šveliká a dneska další veliko z dalšího simulatoru z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Dneska tu máme crafting simulator, což je takový zbrusunový simulator, ve kterém teda momentálně teda budeme se snažit craftit. Co jiného v Minecraftu, co chcete jako tady dělat samozřejmě, že jo? Ne, já jsem o to osobně zvědavý, protože vůbec rádi nevím, o co go tady v tomhletom, protože když to teda zapnem, tak oni tady teda momentálně psali, že v každé lokaci bychom měli být schopní minovat nějaký určitý věci, ale já vůbec rádi nevím, co. Mně napadá, jo, já už to vidím. Aha, takže takovýhle prostě jednoduchý stromečky tady budeme takhle minovat. No a za každý stromeček nebo kámen, koukám, tady můžeme. Jo, dostal jsem. Z toho dostat nějaký jako věci, z kterých můžeme právě něco jako craftit. Jako. OK, pojď sem, no, tady v rohu. Hej tam jdu. Já si stejně myslím, že to bude něco podobného, jako jsme měli. Jo, tam má něco. Jako jsme měli s těma zmrzlinama, víte co, jak jsme měli zmrzliny. Jo, počkej, craft a piston, iron pickaxe. A jako co přesně máš udělat? Ty tam ty věci máš do toho naházet, nebo jako jak máš udělat? Asi pak, až to budeš mít, počkej, já si teď vytěžím ten strom i já s ním mám tyčky. Jo jasně, já nemám dostatek dřeva, takže já musím teda dostat. Ale já to kliknu pravým. Musím vidět nebo... z dřeva, aha. Jo, musím jenom k tomu přijít a mám to. Ježiš, tak to je fakt docela jako zajímavý tohleto, abych se přiznal. Takže čím víc věcí vy tady prostě namajnujete, tak tím víc potom vy tady můžete prostě jakoby víc věcí craftit. Zajímavý. Takže asi tak lidi, tohle bude dneska jakoby první díl z tohohle simulátoru, takže pokud se vám bude jako líbit, určitě hoďte like, to znáte, když tady bude prostě klasicky nějakých těch 800 lajků, bude to fakt super a už můžu prý udělat ironový pickaxe. Počkej, já jsem dokonce dostal ironový pickaxe normálně z toho. Jo. Nebo počkej, nevykraftilo se to mě automaticky? Ano, to se ti vykraftilo automaticky. Já myslel, že musím jít tam k tomu, aby se mi to udělalo, víš? Jo, počkej, takhle. Já okay, jsem najednou zničil nic. Já jsem myslel, že byl toto, ale počkej, když dojdu tady k tomu, jo, tak by to bylo 50 korun za ten ironový pickaxe. Já jsem právě jakoby nedostal vůbec, nebo já jsem tam teda nešel ještě, ale automaticky jsem mi najednou udělal krumpáč, víš? No to jde, jako trošičku zvláštní, jako trošku nechápu, no a dobře. Hele, tak mám spoustu teďko věcí, pojďme teda udělat nějakou třeba, tadyhle postel, ano, udělal jsem si postel, uděláme si piston, ještě jeden, ještě postel, ok, dobrý, a ještě můžu udělat ty pickaxy, tak mám toho celkem dost, tak schválně jdem si teda vyzkoušet to, kolik za to teda dostaneme peněz, na to jsem celkem zvědavej. Pokud bych měl dostatek prachu, tak už bych automaticky teda rovnou šel na to, že bych si začal třeba koupit nějaký ten upgradeíček v podobě peta. O, kámo, 525, tak jo, tak beru. Schválně. OK, kámo, kdo je tady Lucky? To by padlo. Padl mi Lucky, no. To si děláš legraci, že takhle nic na začátek dostanu Luckyho hned. To... Ty seš takovej. Jako trošku bych jako nečekal, no nevadí. Ale mám teda takovou, jakože, jak to říct, no, kitku prostě, takovou masožravou jsem dostal. Jasný. Která mi teda bude dávat teda snad asi jako větší lak, no ale jako v tom, že budu jako minovat věci, tak jako v tom moc ten lak jako nedostanu, viď? Jako podle mě v tom ten lak jako nebude, no. Jinak teďko jsem taky vyminoval tady nějakou zase věc a dostal jsem zase znova ironový pickaxe, jo. Já prostě nevím, jak ono to funguje, kámo. Jako to je hodně divný. Fakt totálně nechápu, jako jak to funguje. Ale tak jako jsem rád, viď, jako, že to rovnou instantně se mi jako vycraftil, ale jenom jeden, jo, ne víc, takže to je škoda. Tak, dobrý, občas si říkám, jak se ty bloky se tam jako přeskupujou, to je docela jako zvláštní, ale nevadí. Já si půjdu asi udělat zase nějaký další pickaxe, nebo něco takového si možná udělám, ale potřebuju nějaký dřevo. Chtěl by to možná asi to, jakoby ten mining fatigue dát do háje, viď, ten je na prd. Jo. Ten je úplně takový odpornej. Hele, pojďme něco vycraftit. Piston, dobrý. Tady tu postel, další piston a ještě pickaxe. Tak, super. Já ještě budu s těma asi minovat. Jo. Martin už by mohl taky za chviličku mít teďko to nějakou věc, kterou by potom mohl vymajnovat, prodat a... Jo, já už tady prodávám nějaký věci a za chvilku si půjdu otevřít peta. Právě, ať je to zase všechno rychlejší. Já si vezmu, naberu dřevo a půjdu taky něco už teďko prodávat. Je to takový zajímavý zase nový způsob prostě hraní, když máte takovýhle simulátor. Celkem právě, hele. Co máš? Kytička! Zmetek, takže má taky Lucky, Jo. Pěkně. Takže hele, postel, piston si uděláme párkrát a ještě uděláme si párkrát i ten pickaxe. O, 14 pickaxů mám, kámo. Nice. Tak dobrý, tak já jdu zpátky, jsem hrozně teďko pomalej, musíme si rychle instantně nakoupit nějakou tu čokoládu, že? Martine, čokoláte? Fonku v čokoláte. Musíme koupit, tak, hele, tak to prodám, kolik dostanu, Martine? Já udělal kuk a vidím ta zlatý kupon. Koukni, kolik mám peněz. Je. Já udělal kuk. Počkej, a vidím, dá za ty 4000. Za ty 4000.
Ok, hele, já jdu na vajíčko, jo. Takže, co to tady, WTF? Mám speed, ale je to nějaký duch, to vypadá, takže ok. Mám okay. Speed. A, aha, mám znova speed, dobře, tak super, tak co bude dál? Prosím, ne jenom speed, jo. Aha, mám luck, dobře, co bude dál? Oh, Pac-Mana mám, let's jump, ok, tak aspoň něco novýho. To jsou všechny odsud, nebo ne? Ne, 4, ještě potřebuji jeden, tak co to bude tentokrát? Ok, let's mine quicker, super, takže můžu minovat rychlejc, paráda. O, tak jo. To je pěkný. Kámo, tak teďko je to nádhera, čuš na to. Teď je to fakt jako kdyby si minoval klasickým pickaxem prostě, tím diamantovým. O, pěkný. Takže velká spokojenost, velká spokojenost. Tak potom teda tím pádem asi už možná půjdu asi do té další zóny, no. O, ta čokoláda je upečený kuře. Co? Přetexturovaný, viď? Jo. Ježišmarja. A jsem dostal headcraba. Jumpy. Dobrý, no. No. A kolik jsi dostal? Jej, můžu skákat. Kolik jsi dostal předtím peněz? Nějakých 15 jsem dostal všech předmětů, co jsem teď měl. Ale absolutně mi nejde vycraftit iron pickaxe, nevím proč. To je divný. Docela zvláštní, že ti nejde vycraftit iron pickaxe. Právě. Nějaké zvláštní. Asi nemáš vonka zlatý co se to zakrátně říct? Vonka zlatý kupon, boha. Hele, pistony, crafty bed, dobře, pistony už nemůžu. Vonka zlatý vyšupaní. Ano, přesně tak, přesně tak. Ach jo. Dobré, hele, tak já asi půjdu dáčko prodávat, protože já už těch věcí mám jako docela hodně, zase namajnovaných. Takhle. Přesně tak. Hej, 22 krumpáčů mám, jo, pro info. Takže to je celkem jako parádička. 10 posterí. A za ty peníze asi si půjdu teda do té nové zóny, no. No, jako na 100%, když mám 75 000, 75. To už by bylo docela dost jako tryhard. 7,5 tisíce mám, takže asi tak. Rovnou koupím vajíčko za 2000. Co to bude? Ty takhle. Kámo, já mám luck. Děláš si srandu. Já mám fakt luck. To si děláš tak graci, prostě, to nejmožší, tak, jako. Tak ty máš dobrý štěstí teď. A mám dokonce i mine faster. No takže tak to ne. Já jdu do nový zóny, do nový lokace s tím, že jsem prostě teďko strašně ultimátně rychlej. Takže co to tady máme? Kámo, já tady můžu ničit psí boudy. No a tady, dobře. Já tady ničím psí boudy a z toho dostávám slime boly. Nebo vojdo jsou jako klasický boly prej. A nebo dokonce i tady ničím kola. Jakože dobře. Horský kola tady ničím. Horský? Nechápu co? Prostě jako k čemu mi budou kola z toho. Má fakt dostanu, že možná budeme moci postavit auto z toho, vycraftit, ale to jako nevím. A hele, já mám už všechny věci z common vajíček, takže já si půjdu natěžit předměty, ať si aspoň dostanu do té další zóny. Nice. Hele, jinak, můžeš vycraftit skateboard, to je zajímavý. Nebo můžeš dokonce vycraftit nějaký, nevím co to je, a petrock. Nějakýho, WTF? Nějakýho psa z kamene můžeš vycraftit. Jo, petrock, jasný, chápu. Nechápu trošku toto, no to už jenom. No. Ne, prostě je to tvůj osobní kámen, který je tvůj mazlíček. No, aspoň někdo. No dobře, tak jdeme dál. Jdeme dál. A to máš doma makinu. Teď nejde. Dobře, hele, jdeme dál, já zkusím teda udělat ten sam wheelies shoes. Jo, ale já nemám to dřevo, to mi řekni sakra, jako kde mám sebrat to dřevo, jako jen tak normálně klasika, prostě mám to mít zase ven a vykopávat to tady venku. Asi je nejspíš. Je to možný? Musím to tady kopat. Že pak budeš muset sbírat materiály přes ty všechny a vlastně území. Jako je to možný? Tak počkej, tak já si nakoupím, jo, dobrý, a teď půjdu do té další zóny. OK, nice, ale to fakt jako musím strašně říct, že to je strašně rychlý dokopání, takže je to parádačko pro mě. Já vím, že ty to máš jako furt jako stejný, ale dobře. Jo, já nemám zase hunger, tak to jsem jako velmi rád, to jsem velmi, velmi převelice rád. Takže já se jdu najíst, rovnou si instantně asi tady proč z toho prodám. Kola vypadnou 3 kola? No, to je to, co právě nechápu, no. Hele, prodal jsem to 8400, rovnou koupím i nějaký hopeta, tak. Nějakýho peta koupíme, takže se najím, rychle se nes. A šup, uncommon egg, ukaž mi, co v tobě. Oh, nice, co v tobě budeme mít. Less hungry, super. Tak. A ještě jeden, žádný duplikát. No, sakra, mám zase less hungry, ještě jeden, pojď. Oh, mám luck zase, kámo. Ne, počkej, to bylo, mám diamant, WTF. Jedině, co mi chybí, jak je speed. Oh. To je jako docela otravný, teda ti řeknu, no. Tak, já si budu koupit první peta. Dobře. A je to less hungry. Oh, aspoň něco, hele. A pojď luck, less hungry. Dobře. Dobře. Snaha byla.
Jo. Já jdu asi vycraftit teda nějaký to kolečkový křeslo, nebo co to sakra, jo. Co jsem se teda tak pochopil, že to asi nejspíš bude kolečkový křeslo, tak schválně. Ne, to jsou kolečkový brusle. Kolečkový křeslo, oni to jsou brusle. Jako já jsem se to tak pochopil, že to bylo kolečkový křeslo, a tak evidentně to asi to ono nebylo. No nevadí, pohodě, mě to nevadí. Dobrý, jak já se vracím tím pádem zpátky zase a jdem to rovnou instantně prodat, protože já jsem to tady teďko udělal hodně, tak to prodám. Aspoň z toho budou nějaký peníze. No, tady toho je docela dost, to beru, díky. A vidíme, no, šup, toto si i seberu a prodej to. Oh, kámo, 23 tisíc. Cože? Takže mě teďko jim zbývá prostě si chviličku počkat a jo, mám let's run, takže... Takže ty už to máš jedno hotový. Já mám všechno hotový. Tak ty seš mega napřed. Jako, jo, pohoda. Já si tady můžu prostě instantně sbírat prostě věci a... Taky pěkný. Vůbec jako, nic nejde, že jo, já mám potřebu nějakých kolik, 4000 nabrat a já můžu do další lokace. Takže budu muset asi chvilku na Martina čekat. A tak to přece jenom nevadí, haste. Jo? Ano, tak všechno seberem a speed. Asi si půjdu něco nakraftit. Pojď luck. Furt ho nemáš, jo? Už? Haste. Oh, no tak, už bys to mohl jako získat, co si budem. Hrody. Ne, tak já to mám akorát, co si ho neadaptoval. Takhle. Tak dobrý, mám to. Tak super. Tak, já už asi půjdu taky něco kraftit, no. Jakože nechci nic říkat, ale ty peníze fakt jako tady jako jedou jak hovado teďko, už momentální chvíli. Fakt to jede jak sviň. A těším se jako do té nové zóny, to bude ještě větší parádička tohleto. Takhle, jdeme vycraftit nějaký věci. Tohle vycraftím, tak, teď udělám ty skateboardy, tak, toho rockpeta. Už asi nemůžu nic víc momentálně, počkej, udělám ještě jedno kolo, dobré. Taky nemůžu, no tak nevadí. OK, kateru prodat, uvidíme kolik z toho budeme mít. Prosím, nějaký pořádný ranec. Třeba takových 50 tisíc, kdybychom teďko měli, ale to si myslím, že mít nebudu. A tak 42, tak to stačí. No tak 40, byl jsi blízko. To stačí. Nicméně já potřebuji 50 tisíc, ne 25 tisíc, já myslím, že 25, já potřebuji 50 na to, abych mohl do další lokace, takže já furt stále ještě musím minovat. Vidíš, já myslel, že se můžu takhle teda trošičku rychleji dostat jako někam, no evidentně ne, no. Velká škoda, nicméně stále tu další lokaci bychom stále s Martinem dělali až příště, takže o to stejně jako je jedno, že jo, ale... Vlastně to tak, no. No, uvidíme, hele, poslední šance, já to zkusím teda to tady 25. Teda udělat. Nice, a další vejce jsou až, jo jasný, takže další vejce jsou za 30, takže to uděláme až v dalším díle. Jo, no to určitě na 100%, já jenom přemýšlím, co mě chybí, jo mě chybí tady věci odsud ještě, já si říkám, že to nemám, takže já musím minovat ještě tady, no nevadí. Hele lidi, já to vidím asi na to, že to tady mutáčko asi lidi dneska ukončíme, že budeme pokračovat fakt příště ve stylu, že my si to tady namajnujeme, to co přesně potřebujeme, no, aby jsme měli tyhle ty peníze, chápem. A budeme pokračovat dál prostě příště, takže pokud se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se, tak zatím, čus, ahoj.